Válka je pokračování politiky jinými prostředky, píše ve svém stěžejním díle o válce v Karl von Clausewitz. Je třeba říci, že samozřejmě to platí na jakéhokoliv vojevůdce a na jakéhokoliv panovníka, který vedl války, nicméně nejvíce snad to platí na Fridricha II. Velikého, který vlastně de facto z velmi malého, nepříliš významného Pruska učinil de facto evropskou velmoc. To je třeba říci, že to bylo naprosto jednoznačně dílem tohoto panovníka, který se ukázal jako velice schopný a všeho schopný. A jestliže někde v mládí píše anti-Machiavelliho, tak je třeba říci, že naopak se stal takovým stělesněním machiavellistické politiky a v podstatě všemi možnými způsoby bojoval za to, aby to Prusko se rozšířilo a hlavně, aby ta území, která dobilo, mu také zůstalo. Což se mu nakonec podařilo, byť to byl vlastně zápas na život a na smrt. A Fridrich Veliký několikrát uvažoval o sebevraždě, byl na kraji nervového zhroucení, byl totálně vyčerpaný, ale přesto nakonec mu štěstí přálo a přežil, a je třeba říci, že celé Prusko přežilo s ním. Fridrich Veliký žil v letech 1712 až 1786. Bylo to období osvícenství, tady si musíme zcela jednoznačně období uvědomit, že vlastně Fridrich Veliký žil v období osvícenství, to znamená v době vlády rozumu, nicméně jeho otec Fridrich Wilhelm I. rozhodně nebyl žádným osvícenským panovníkem. Naopak byl to velice primitivní despota, který svého syna neustále týral, fyzicky ho trestal a zakazoval mu vše, co by připomínalo duch osvícenství. Takže to byla spíš antiosvícenská výchova, ale tím o to víc vlastně Fridrich se snažil vlastně o ty výdobytky osvícenství nějakým způsobem se k ním dostat a o to víc nenáviděl svého otce. Samozřejmě jeho matka Žofie Dorot Hanoverská byla jiná než jeho otec, jenomže despotický otec měl absolutní dominantní pozici v rodině a rozhodoval úplně o všem, zejména samozřejmě o výchově svého syna, o tom, co z něho chce udělat. Tam je třeba říci, že na tom počátku, v době, řekněme, dětství Fridricha, nebo v tom předcházejícím období, ještě v období, kdy vládl samozřejmě jeho otec, tak to Prusko samozřejmě nehrálo žádnou významnou roli, prostě byl to takový malý stát, který samozřejmě byl jedním ze států německé římské říše, protože Německo bylo rozdrobeno a je třeba říci, že to Německo vlastně v té době bylo stále jakoby slabé, že jo, rozdělené na jednotlivé státy, státečky, a to Prusko teprve začínalo být jakoby zárodkem toho velkého Pruska, které se stalo díky Fridrichovi Velikému. Nicméně to území samozřejmě se rozrůstalo a jeho otec, byť byl takový, jaký byl to vlastně tedy opravdu brutální otec, ale samozřejmě i brutální panovník, který vládl velice železnou pěstí a rozdrtil jakýkoliv jiný názor, který by byl proti němu, jakýkoliv odpor, tak jedno dědictví přece jenom pozitivní zanechal a to byla výborná armáda, protože armáda byla vlastně budována na takovém tom spartianském duchu, to znamená neustálého drillu, neustálého cvičení, neustálého sebeodříkání a především neustálého výcviku, takže těžko na cvičišti, lehko na bojišti, říkával až Suvorov, nicméně to rozhodně platilo o té pruské armádě, která se v té době vlastně rodila a z ní se měla vlastně stát ta budoucí velmoc díky pruské armádě. Nicméně Fridrich měl úplně jiné zájmy, jeho nezajímala v té době armáda, přestože otec se ho snažil neustále drillovat, otec se ho snažil neustále učit všechny ty věci spjaté s militárními záležitostmi. Nicméně ho to nezajímalo, jeho zajímala hra na flétnu, jeho zajímali osvícenčtí filozofové, jeho zajímalo učit se cizí jazyky, zejména francouzštinu, kterou pak po celý život používal. Vlastně ta němčinu používal, považoval za primitivní jazyk a používal ji pouze jakoby vynuceně v tom kontaktu s těmi nižšími vrstvami nebo pro nějakým tom úředním kontaktu. Nicméně jako hlavní jazyk používal francouzštinu po celý svůj život.
Taky rozdíl samozřejmě byl v tom na těch okolních dvorech, ať už to byl Polský dvůr, všechno to bylo v podstatě o přepichu, o takovém tom blahobytném životě, šťastném životě. Nic takového Fridrich nezažil, on žil vlastně v jakési pomyslné chudobě, jakési neustálé skromnosti a samozřejmě v neustálém sebeodříkání, protože byl neustále pedantsky vychováván svým despotickým otcem. Dokonce se rozhodl v roce 1730 uprchnout do Anglie v 18 letech, nicméně jeho útěk byl odhalen a jeho přítel, který s ním utíkal, byl pak zastřelen. Dokonce se píše o tom, že vlastně Fridrich musel být svědkem té popravy, protože samozřejmě otec nemohl nakonec popravit svého syna, i když by to asi rád udělal, ale musel za trest být svědkem té popravy, takže to byl takový největší traumatizující trest jeho mládí. A je třeba říci, že vlastně bylo rozhodnuto i jeho manželství, to znamená Alžběta Kristýna Brunšvicko-Bevernská se stala jeho manželkou, nicméně ta Kristýna v podstatě samozřejmě se k němu jakoby nehodila, to znamená on ji nechtěl, nicméně byla vnucena a je třeba říci, že ona žila v Postupimi a on žil na zámku Sansuči. A je třeba říci, že ten zámek Sansuči vlastně si vlastně vytvořil jakoby k obrazu svému, on si tam žil takovým tím svým osomělým životem, v podstatě osvícenského filozofa a samozřejmě vytvořil si takový svět k obrazu svému a s tou manželkou vlastně se vídal velmi málo a je třeba říci, že vlastně ten vztah byl vlastně chladný po celou dobu, pouze tam jednu dobu psal o tom, že ten vztah se jim jakoby vylepšil, nicméně v podstata byla taková, že ten vztah byl velice, velice, velice špatný a de facto hodně ovlivnil i ty další záležitosti. Nicméně nakonec paradoxně jedinou láskou, skutečnou láskou se stalo to, co mu vnucoval despotický otec od dětství a to byla armáda, kterou zpočátku pohrdal, nezajímala ho. Nicméně, jakmile otec zemřel, tak se stal jakýsi obrat v jeho životě a on se rozhodne jít tou válečnou cestou, protože v tom našel své největší zalíbení a tak se rozhodl vlastně pochodovat s pruskou armádou do Slezska. Byla to obrovská loupež a bylo to samozřejmě válečné tažení, které bylo vyprovokováno tím, že on viděl příležitost, jak se těchto území zmocnit. Slezsko tehdy patřilo v podstatě pod České království zase patřilo pod Habsburskou monarchii, nicméně Slezsko bylo součástí vlastně Českého království od středověku a o to, tato území Slezska jsme přišli vlastně v období vlastně Fridricha Velikého, který se jich zmocnil válkou. Války o rakouské dědictví v letech 1740 až 1748 byly vlastně obrovským významné, protože šlo o to, že v té době vlastně hrozilo Habsburkům, že vlastně zaniknou jako monarchie, že zanikne podunajská monarchie habsburská se vším všudy, protože vlastně nebyl tam mužský potomek, vlastně byla tam Marie Terezie, která se stala panovnicí habsburské monarchie a tohle vlastně napadl král Fridrich Veliký, který se chtěl zmocnit této habsburské monarchie. Chtěl se zmocnit samozřejmě Slezska, ale samozřejmě ty ambice byly ještě větší. Nicméně tam se nakonec ukázalo, že vlastně panovnice habsburská panovnice je schopnou vlastně bránit toto dědictví předků. A je třeba říci, že Marie Terezie se skutečně ukázala jako velice schopnou panovnicí, která v krizových momentech prokázala obrovskou odvahu a schopnost tomu, aby ta habsburská monarchie přežila. Takže to byla vlastně základní věc. Samozřejmě vytvořily se dvě aliance. Vytvořila se aliance, která byla složena vlastně v té době z habsburské monarchie, Ruska, Velké Británie. Proti nim byla vlastně tehdy Francie, Španělsko, ale zejména Prusko. A to Prusko vlastně vedlo válku proti Rakousku. Tam je třeba říci, že
vlastně všichni předpokládali, že ta habsburská monarchie nevydrží, právě proto, že měla tu svoji ženskou panovnici. Nicméně ženská panovnice prokázala obrovskou schopnost, jak si naklonit Uhry, protože Uhry tradičně vedly vzpoury proti Vídni. Nicméně v tomto období se ukázalo, že vlastně panovnice si dokázala získat srdce Maďarů a díky tomu ta maďarská šlechta vlastně podpořila habsburskou monarchii v těch nejtěžších chvílích a stala se oporou, vlastně oporou panovnice, která potřebovala samozřejmě loajální jednotky, které budou bojovat za její trůn. A to se samozřejmě stalo. No, ona měla ještě další spojence, byla to ruská panovnice Alžběta I. a byla to Madame Pompadour. Jo? Takže tyto vlastně tři ženy byly nejvíce nenáviděné ženy Fridrichem Velikým, ten je nenáviděl, velice hanlivě označoval jako tři hampejznice Evropy v tom smyslu, že vlastně hatili jeho mocenské zájmy. A samozřejmě to spojenství těchto tří žen, Madame Pompadour samozřejmě nebyla panovnici, ona to byla milenka Ludvíka 15. Nicméně měla obrovský vliv na tohoto panovníka, už buď jako milenka, nebo později už jako přítelkyně, už mu dodávala milenky a v tom se vlastně zhodovali, že vlastně jejich zase největším nepřítelem byl Fridrich Veliký a dělali všechno pro to, aby ho porazili v těch válkách, které se vedly o to rakouské dědictví. Ono hned na začátku se jasně ukázala převaha pruské armády. To, že Fridrichův otec vsadil jednoznačně na armádu, že šetřil, kde mohl, to znamená na královském dvoře chybělo kde co, to znamená žádný přepich tam nebyl, byla tam skromnost, ale tato skromnost se nakonec vyplatila, protože veškeré finanční prostředky proudily do armády a tato armáda pak vyhrávala bitvy. Bitva u Molnovic 1741 byla jedna z mnohých bitev, které byly úspěšně vlastně vybojovány. A je třeba říci, že vlastně jakoby ta koalice vlastně u Molnovic vlastně zvítězila. A tam je třeba říci, že bitva u Chotusic byla také vítězně svedena. Roku 1742 vlastně ztratilo Rakousko Kladsko, což byl taky takový důležitý prvek z hlediska vlastně odstoupení území a samozřejmě ztratila také Slezsko. Takže to je důležité z hlediska těch ztrát, které vlastně tehdy vlastně byly zaznamenány. A je třeba říci, že Opavsko zůstalo Rakousku, to znamená ta oblast Slezska, která vlastně dneska patří České republice. Je to Opavsko, je to další oblast, je vlastně Těšínsko, tak to jsou vlastně ty jižní oblasti Slezska, které zůstaly tedy našemu území a zůstaly samozřejmě tehdejšímu Rakousku, samozřejmě s jakýmsi výjimkou Prajska, to znamená oblast Hučínska, která vlastně byla výjimuta a to patřilo tehdy Prusku, které získalo vlastně v té vítězné válce. Další vítězná bitva pruská byla u Hohenfrindbergu. Tam je třeba říci zcela jednoznačně, že se zase ukázala ta kvalita té pruské armády, která opravdu předčila všechny ty ostatní armády. Ukázalo se, že vlastně Rakousko není schopno vítězit v těchto bitvách a je takový řekněme, šťastný politický tah, když už vojensky se nedařilo, bylo, že František I. Štěpán Lotrinský se stal, manžel Marie Terezie se stal císařem. To byl takový důležitý tah politický, který zase dokázal aspoň stabilizovat situaci v říši, to znamená v tom Německu, a nějakým způsobem posílit ten rakouský vliv, který mělo v rámci Německa, byť vojensky samozřejmě prohrávalo tak, jak prohrávalo. Tam je třeba říci, že koalice vlastně v 1745, kdy se to dalo jakoby všechno nebo nic, tak vlastně Marie Terezie vsadila jakoby na tu politiku, že je potřeba všechno postavit proti Prusku. Byla to velká koalice, která se vlastně postavila. Nicméně ani tato velká koalice nic nezmohla, protože došlo ke kapitulaci Saska 1745 a tady se zase ukázala ta kvalita té Fridrichovy armády a to vítězství, kterého vlastně v Sasku dosáhl. No a samozřejmě ta Evropa z tohoto hlediska
tak jak jsem hovořil samozřejmě o Francii, tak to se ukázalo ta, za Madame Pompadour, to bylo později v tomto období na té straně proti Rakousku. Nicméně ta sedmiletá válka, která pokračovala, to bylo takové to pokračování, protože nic se nevyřešilo v té válce o rakouské dědictví, to znamená, došlo k tomu, že samozřejmě Slezsko připadlo Prusku, nicméně Rakousko se s tím nehodlalo rozhodně smířit a ta sedmiletá válka už se samozřejmě konstelovala mocensky poněkud jiným způsobem než ta předcházející válka a tady ta Francie byla tedy spojencem Rakouska, byť vlastně to byli tradiční nepřátelé, nicméně tady se jednoznačně se ukázalo, že měli společné zájmy právě proti Prusku, ale zejména Francie proti Anglii, protože ona to v podstatě byla velká válka, která do značné míry připomínala světový konflikt, kdy vlastně se bojovalo nejenom v Evropě, ale bojovalo se po celém světě o kolonie právě mezi Anglií a Francií. Byl to takový ten tradiční boj těch tradičních rivalů, kteří po celá staletí si rozdávali tento souboj o to, kdo bude tou dominantní evropskou mocností. A je třeba říci, že ta sedmiletá válka jasně ukázala, že tou dominantní mocností se stane Velká Británie, to byla to samozřejmě největší námořní velmoc. No a samozřejmě ve střední Evropě se ukázalo nakonec, že to Prusko si dokázalo udržet nejenom že Slezsko, ale dokázalo si udržet ten status té nové mocnosti, která přicházela na světlo světa a především tu pozici k tomu pozdějšímu sjednocení Německa. Takže jakoby předstupeň sjednocení Německa je v tom 18. století ta politika Fridricha Velikého tím, jakým způsobem dokázal posílit tu pozici pruského státu a dokázal ustát tu obrovskou koalici, která se vlastně postavila proti ní. A je třeba říci, že vlastně Prusko v této době podporuje Velká Británie a Portugalsko a proti jsou vlastně všichni ostatní, kteří se vlastně spojují a s tím, že vlastně tu hlavní tíži bojů vlastně v této koalici má na svých bedrech Prusko, protože Angličani bojují především v těch koloniích, samozřejmě trošku se angažují na kontinentě, tam taky pomáhají, nicméně zase tím svým přiměřeným způsobem, protože jim nešlo o bytí a nebytí. Fridrichovi Velikému a celému Prusku šlo o bytí a nebytí toho státu, to je podstatný rozdíl. A samozřejmě ta válka nakonec vyústila v tu definitivní ztrátu Slezska pro Rakousko, potažmo České království a samozřejmě jakoby dnešní Českou republiku, která samozřejmě Slezsko mít nemůže, protože historicky o ně přišlo Rakousko v tom období těch válek. Tam je třeba říci, že to území, které vlastně to zasáhlo, je obrovský. Když se podíváme na mapu, tak vidíme opravdu, že ty boje se vedly všude ve světě. Ony se vedly především v Severní Americe, ty koloniální války mezi Angličany a Francouzi, ale samozřejmě ony se vedly boje i v Indii, protože tam taky šlo o to získání toho mocenského monopolu, o získání té mocenské pozice. A nakonec samozřejmě ti Britové se stali dominantní mocností jak v Severní Americe, tak v Indii a stali se tedy tou opravdu námořní velmocí číslo jedna. A je třeba říci, že samozřejmě ty bitvy pokračovaly dál a je třeba říci, že samozřejmě ta vojenská štěstěna se také střídala, ono to nebylo všechno tak jednoznačné a samozřejmě je třeba říci, že bitva u Kolína je takovým tím mementem v tom smyslu, že Fridrich Veliký je porazitelný 1757 a samozřejmě oni se pak museli stáhnout z Čech, takže to je takový ten důležitý moment, že i tento velký vojevůdce samozřejmě měl své vyhrané bitvy, ale měl také své porážky a samozřejmě ty porážky měly své důsledky. A je třeba říci, že zase z hlediska Rakušanů tam pak dochází samozřejmě k porážce u Leutenu a tady je třeba říci, že dochází vlastně k porážce i takové té francouzsko-říšské armády, protože samozřejmě ta armáda říšská byla složena z těch jednotlivých německých států a bitva u Rozbachu byla zase tou porážkou této velké koalice proti Pruské a tam se ukázalo, že Prusko jen tak neprohraje. Na našem území je potřeba připomenout jenom takovou důležitou porážku Prusů a byla to bitva u Domašova 1758,
která samozřejmě měla jakosi zase velké důsledky z hlediska toho, že vlastně veškeré vlastně doplnění zásob, které vlastně získali Fridrich Veliký získal ve Slezsku, to znamená všechno, co se získalo jako proviant ve Slezsku, zásoby samozřejmě střeliva, zásoby veškeré logistiky, které putovaly vlastně k obležené Olomouci, tak byly napadeny generálem Laudonem a u Domašova vlastně téměř všechno bylo zničeno, to znamená celá ta obrovská kolona Prusu byla de facto zničena a samozřejmě že ty zásoby se nedostaly k té pruské armádě, která oblehala Olomouc a bylo to vlastně totální fiasko tohoto tažení a Fridrich Veliký musel samozřejmě odtáhnout, protože neměl už pak s čím bojovat a neměl samozřejmě proviant pro své vojáky. A von Laudon se stává takovým tím slavným vojevůdcem rakouským, který dosáhl tohoto skvělého vítězství pro rakouskou armádu. Bitva u Kunersdorfu 1759, tam je potřeba říci, že Prusové zase vítězí potom u Lehnice 1760 a on byl vlastně Fridrich Veliký jakoby vzorem toho vojevůdcovského genia v tom smyslu, že i v těžké situaci, kdy de facto i prohrával, kdy vlastně byl v obklíčení, kdy vlastně mu hrozilo totální zničení pruského státu díky tomu, že se spojila rakouská armáda s tou ruskou armádou a samozřejmě postupovali tam i ti Francouzi, takže to všechno vlastně hrálo do karet té velké koalice, aby zničila Fridricha a de facto totálně zlikvidovala Prusko, takže to bylo jedno z nejobtížnějších období, které vlastně zažíval. A tady se stává takový ten zázrak, v podstatě Petr III. Vystřídal Alžbětu I. na ruském trůně a ten zázrak spočíval v tom, že když Fridrich Veliký byl nejvíc zoufalý, kdy chtěl spáchat tu sebevraždu, kdy vlastně šel od porážky k porážce, kdy de facto Rusové byli u Berlína, kdy Rakušané taky svírali do kleští celé Prusko a v té situaci, kdy už podléhal totálnímu zoufalství a myslel si, že teda tu sebevraždu radši spáchá, protože pak už je konec s jeho státem celým Pruskem, tak v tu chvíli se stane ten zázrak podle jeho vlastně výkladu a Petr III. Vlastně mění politiku, protože on je velkým obdivovatelem Fridricha Velikého a samozřejmě v ten okamžik vlastně on je zachráněn, protože ta koalice se drolí, že ona už prostě nefunguje a pochopitelně ta pruská armáda se opět nějakým způsobem jako bájný fénix popila znovu rodí a samozřejmě v tento okamžik vlastně je jakoby to bráno jako zázrak a podobný zázrak očekává Adolf Hitler v roce 1945, když je ve svém bunkru pod říšským kancléřstvím a sní o osudu právě Fridricha Velikého a myslí si, že on se mu stane něco podobného. V okamžiku, kdy se doví, že zemi umírá prezident Roosevelt, tak si myslí, že ten nový prezident Truman asi se začne chovat úplně jiným způsobem a ta koalice se změní a zkrátka dobře, Američani už nebudou chtít zničit Německo nebo porazit Německo a v podobným způsobem uvažoval, ale samozřejmě nic podobného se nestalo, to už opravdu už byl pološílený Hitler a jakoby věřil v čemukoli, co by ho mohlo nějakým způsobem zachránit. Samozřejmě nic takového se nestalo. V případě Fridricha Velikého ano, v případě Adolfa Hitlera nikoli, tam to bylo jinak. Nakonec byla uzavřena Huttersburská mírová smlouva, která samozřejmě znamenalo to, že to Slezsko, o které tady šlo především, si Fridrich Veliký udržel. Takže ten cíl celé té války, to znamená udržet si de facto Slezsko, ten byl splněn. Nicméně, když bychom se nad tím zamysleli, tak celá tato obrovská válka, která stála samozřejmě odhaduje se až 600 tisíc Prusů, to znamená 600 tisíc obětí, tomu přineslo samotné Prusko, tak samozřejmě to bylo naprosto zničující, ta země byla totálně vydrancovaná, zničená tím, že tam postupovaly ty nepřátelské armády, tak samozřejmě ten výsledek byl takový, že vlastně jak byl na začátku války, jak byl na konci války, měl Slezsko, no a nakonec si to Slezsko teda udržel. Podařilo se mu udržet Slezsko a to bylo důležitý. Další prvek z hlediska územního, řekněme, rozletu, nebo rozvoje, nebo rozšíření, spíše rozšíření, Pruska znamenalo první dělení Polska 1772, kdy došlo vlastně k dalšímu teda rozšíření území. A tady je třeba říci, že on opravdu na začátku to bylo malé Prusko a on jak tím Slezskem a samozřejmě pak tím dělením Polska stále rozšiřuje ten pruský stát a to je třeba vidět. Pak ještě válka o bavorské dědictví, to bylo už na konci jeho života
A je třeba říci, že při tom všem, jak bojoval, tak si ještě našel čas San Suu Kyi na tom svým zámku, vlastně pořádal neustále takové společenské setkání, samozřejmě ne žen, protože ženy ho nezajímaly, ale těch pánů osvícenců, zval tam dokonce Voltaira, který ovšem se necítil příliš komfortně v tom prostředí, nicméně panovník hrál na flétnu a vytvářel takovou uvolněnou atmosféru, řekněme, osvícenské zábavy, ovšem podle svých vlastních představ, a samozřejmě on už byl trochu jiný, než byl jako mladý jinoch osvícenec, tady už samozřejmě byl jiným způsobem sformován těmi válečnými událostmi, a samozřejmě Voltaire nakonec se až tak moc dobře necítil, stejně jako další velcí osvícenství, jako Immanuel Kant a další, kteří spíše zpovzdálí sledovali toho Fridricha Velikého, ale být přímo u něho San Suu Kyi na zámku se jim moc jako nechtělo. Takže tam byl samozřejmě další takový ten prvek, že ten panovník se velice výrazně proměnil. Velice pozitivní prvek zavedl brambory, pěstování brambor v Prusku, stal se takovým tím propagátorem jejich pěstování, samozřejmě dělal všechno pro to, aby to Prusko se stalo, řekněme, takovým jiným státem, výborně organizačně řízeným, v podstatě s vynikající ekonomikou, s vyrovnaným rozpočtem, s tím, že sice veškeré zdroje jdou do armády, to všechno byla pravda, na druhou stranu, aby ekonomicky ten stát prosperoval a aby v podstatě velice kvalitní lidi zastávali ty rozhodující místa ve státě, tak určitě panovník na to dbal a ty osvícenské myšlenky v tomto duchu se jistě realizovaly. Co je třeba říci, že vlastně tento filozof, který na počátku byl řekněme osvícenec, byl antimachiavelista, nakonec stává největším machiavelistou, stává se de facto filozofem na trůně, ale stává se především největším dobyvatelem, válečníkem, a samozřejmě velmi výrazně se zasloužil o to, že vznikl takový ten militaristický duch v Německu a své plody pak vydal v 19. století v podobě Bismarcka a sjednocení Německa. No a takový ten nejtemnější plod pak byl ve 20. století v první světové válce za Viléma II. A ještě temnější v době druhé světové války za Adolfa Hitlera. A někde na počátku právě byl Fridrich Veliký a samozřejmě úplně na počátku byl velký osvícenec a humanista. Nicméně na sklonku jeho života se zcela jednoznačně ukázalo, že mu šlo především o vytvoření silného militaristického pruského státu. Děkuji vám za pozornost. Celé Prusko přežilo s ním. Fridrich Veliký žil v letech 1712 až 1786. Bylo to období osvícenství. Tady si musíme zcela jednoznačně období uvědomit, že vlastně Fridrich Veliký žil v období osvícenství, to znamená v době vlády rozumu, nicméně jeho otec Fridrich Wilhelm I. rozhodně nebyl žádným osvícenským panovníkem. Naopak byl to velice primitivní despota, který svého syna neustále týral, fyzicky ho trestal, zakazoval mu vše, co by připomínalo duch a všeho schopný. A jestliže někde v mládí píše anti-Machiavelliho, tak je třeba říci, že naopak se stal takovým stělesněním machiavelistické politiky a v podstatě všemi možnými způsoby bojoval za to, aby to Prusko se rozšířilo a hlavně, aby ta území, která dobylo, mu také zůstalo, což se mu nakonec podařilo, byť to byl vlastně zápas na život a na smrt. A Fridrich Veliký několikrát uvažoval o sebevraždě, byl na kraji nervového zhroucení, byl totálně vyčerpaný, ale přesto nakonec mu štěstí přálo a přežil. A je třeba říci, že válka je pokračování politiky jinými prostředky, píše ve svém stěžením díle o válce v Karl von Clausewitz. Je třeba říci, že samozřejmě to platí na jakéhokoliv vojevůdce a na jakéhokoliv panovníka, který vedl války, nicméně nejvíce snad to platí na Fridricha II. Velikého, který vlastně de facto z velmi malého, nepříliš významného Pruska učinil de facto evropskou velmoc. To je třeba říci, že to bylo naprosto jednoznačně dílem tohoto panovníka, který se ukázal jako velice schopný. V počátku v době, řekněme, dětství Fridricha, nebo v tom předcházejícím období, ještě v období, kdy vládl samozřejmě jeho otec, tak to Prusko samozřejmě nehrálo žádnou významnou roli, prostě byl to takový malý stát, který samozřejmě byl jedním ze států německé římské říše, protože Německo bylo rozdrobeno
A je třeba říci, že to Německo vlastně v té době bylo stále jakoby slabé, že jo, rozdělené na jednotlivé státy, státečky, a to Prusko teprve začínalo být jakoby zárodkem toho osvícenství, takže to byla spíš antiosvícenská výchova, ale tím o to víc vlastně Friedrich se snažil vlastně o ty výdobytky osvícenství nějakým způsobem se k ním dostat a o to víc nenáviděl svého otce. Samozřejmě jeho matka Žofie Dorot Hanoverská byla jiná než jeho otec, jenomže despotický otec měl absolutní dominantní pozici v rodině a rozhodoval úplně o všem, zejména samozřejmě o výchově svého syna, o tom, co z něho chce udělat. Tam je třeba říci, že na tom